Zdravím lidi, po vážně dlouhý době. Tentokrát opustíme náš Vault 76 pomyslně a konečně se po 20 letech čekání vrhneme na pokračování v legendární sérii Baldur's Gate. Já ztrácím slova, protože na tuhle hru čekám opravdu dlouho. Tuhle hru vyvíjelo studio Larian a pokud vás zajímají nějaké informace o tomhle studiu a tak dále, tak jsem tady na kanálu natáčel taky ještě takové předvideo, než tahle hra vyšla. Dneska je 7.10., to znamená je jeden den po vydání, nicméně včera večer jsem to stahoval, vydali to později a vzhledem k tomu, že jsem takovýhle hovínko na tom YouTube, tak mi nikdo nedal předběžný přístup. A takže to máme až dneska. Nicméně věřím, že mezi těma malýma youtuberema budeme pořád napřed a doufám, že si společně tuhle sérii společně nějak užijeme. A bude to jízda, lidi. Takže bez dalších keců, pojďme na to. Musíme si vytvořit prvně profil. OK, vytvoříme profil. Takže klasicky jako v Divinity, dáme si tady Victor YouTube. A to bude náš společný profil, na kterém budeme mít všechny naše savey. Sakra, Windows Defender. Či do prdele? Nein! Já se chci dívat! Musím se dívat tady, tady to snímá obraz. OK lidi, jsme zpátky, musel jsem to trošku stlumit, ale bude to teďka určitě lepší, ať mě slyšíte. Takže znova to řeknu od začátku. Tady v podstatě teda máme custom origin, to znamená, že nehrajeme za postavu už předvybranou, ale musíme si vybrat nějakou svoji. Vidíte, že to ani nejde, protože v early accessu ty příběhy těch postav nejsou dořešené, takže si musíme vytvořit svoji postavu. Můžeme si zvolit pohlaví, takže budeme nejspíš dívka, to mi přijde v pohodě. A zvolíme si jméno. Tady to asi nejde nějaký náhodný. Nejde, dobrý. Tak dáme si Victoria, jasně. Máme si klasicky, jako v D&Dčku, vybrat nějaké pozadí. Vidíte, že tady klasicky máme akolitu, který tedy sloužil v nějaké, celý život v nějakém chrámu, bude to tedy nějaký učenec. Máme tady šarlatána, který je expert na manipulaci, kriminálníka, který má historii prostě na ulicích, kradení a tak dále. Entertainer, to je prostě něco jako šašek nebo hráč na různé hudební nástroje a tak dále. Folk hero, v podstatě
takový jako hrdina z davu. Samozřejmě jsou na něj větší reakce lidí a monster a tak dále. Guild Artisan, že jste člen nějaké gildy, máte nějaké třeba lepší zkušenosti s výrobou předmětů a tak dále, s prodejem. Šlechtic, máte šlechtický titul, máte nějaké privilegium, třeba vědomostní a tak dále. Hermit, to je něco jako poustevník, takže tam bude možná nějaká, uvidíme, co to bude dávat za ty konkrétní bonusy, ale pokud je to stejné jako v D&Dčku, tak určitě znáte, vy co hrajete D&Dčko. Outlander, tady nějaký prostě přeživší nebo prostě cestovatel. Dokonce jsem si vlastně nevšiml, že ty bonusy jsou napsané tady dole, takže vidíte, pokud jste si video zpomalili, tak si to můžete přečíst. Já tím ještě stejně pojedu znovu. Tady máme nějaký učenec čarodějnictví a námořník. Atletika, Perception, voják, tady ještě je Atletika, Intimidation. Voják mi přijde celkem v pohodě, je to taková nejobyčejnější klása, ale mohlo by to fungovat. Zkusil bych to teoreticky. Ještě je tady sirotek a ten má samozřejmě stealth a sleight of hands, to znamená rychlé přezbrojování, pokud je to stejně jako v D&Dčku. Nicméně, pojďme zkusit toho kriminálníka, já hraju kriminálníky rád, takový ty stealth lidi. Takže proč ne? Origin máme tedy vybraný, pojďme si vybrat race. Vidíte, že se to tady překlikává jednoduše nahoře. Můžeme mít High Elf, můžeme být Wood Elf. A tohle vypadá velmi přitažlivě. Aha, zatím si asi nemůžeme... Jo, tady si můžeme vybírat ještě... Tady si můžeme vybírat konkrétní rasy a tady si můžeme vybírat subrasy, už to chápu. Takže máme klasický Elfa, máme Tieflinga. Drow, to je myslím něco jako Night Elf. Máme člověka. Gideonky, to je ta speciální rasa nějakých těch protektorů, co byly i v tom traileru, který tam jezdil na těch dracích. Trpaslice, taky nevypadá nejhůř, oproti třeba jiným hrám. Poloviční elfka, tedy kříženkyně s člověkem, a půlčice. Nicméně pojďme dát šanci a ještě tady vlastně Tiefling, což je jako démonka nebo něco takového, démoní rasa v podstatě, umí mluvit právě Helishem a má dark vizi a tak podobně. Mně osobně se líbila, kde to bylo, ta hezká lična. Jo, mně se vlastně líbila ta elfka lesní, že? A když se podíváme na ty subrasy jednotlivé, tak vidíte, že tady těch subras je skutečně hodně, i co se týká těch konkrétních prokliků. Vidíte, že tady minimálně 2 až 3 jsou u každé a každé mají dokonce asi nejspíše i jiné bonusy, minimálně jiné popisky v současnosti. Takže mám takový tušení, že tohleto video lidi bude v podstatě jenom o vybírání postavy. Možná nějaký začátek. Ale... Já nechci hrát úplně elfa, oni jsou taky nepříjemný, že jo? Draw. Raised by a lot cult in the city of Penzobran, these draw externals, jasně. Máme tady nějaké bonusy na obratnost, charisma. Máme proficienci na rapír, to znamená, že umíme zacházet s rapírem, s krátkým mečem, s ruční crossbow. Máme zlepšenou dark vision, takže to je určitě taky dobré. Já myslím, že tyhle ti drowové, to jsou taková podzemní rasa, asi nejsem teďka úplně jistý, dlouho jsem to nehrál. Podívám se, jestli tady jsou ještě je nějaké rozdíly v těch bonusech, ale nevypadá to. Vypadá to, že by tady ty nějaký bonusy byly jiný. Takže si tam dáme klidně tuhletu borku. Nebo tuhle, to je jedno, dáme tuhletu borku. Máme tady cantrip, což je spell, který můžeme opakovat nezávisle na tom, kolik máme magických slotů. Takže to je určitě spell, který budeme používat často. Je to spell Dancing Lights, který vytváří tedy světlo, které dokáže
osvítit prostor v 12-metrovém kruhu na určeném místě. Je to koncentrační spell, to znamená, že pokud do nás nejspíše někdo dá třeba zranění, tak ztratíme koncentraci a tento spell se přeruší. Není to úplně ideální cantrip pro začátek, nicméně tohle je asi ten racial cantrip, což se vztahuje k té rase a ne k té kláse, takže to určitě těch cantripů vidíte, že už tady nějaké jsou předvolené. Takže pojďme dál, pojďme se podívat dále. Máme tady appearance, tedy nějakou podobu, můžeme si krásně postavu přiblížit, úplně lidi žasnou, co tady prostě dokázali udělat. Upozorňuji, že já mám hru spuštěnou přes DirectX 11, možná to někomu přes Vulkan jede a pokud nevíte, o čem mluvím, tak tahle hra dokáže využívat v podstatě nástavbu DirectX 11 Vulkan. Ale ona je hrozně zabugovaná, ta hra se potom seká tak podobně, takže možná, že ta grafická stránka u mě nebude tak geniální, ale pokud toto vidíte stejně, jak to vidím já, tak jako tohleto je fakt extrémně nádherný a nevím, co by tady bylo potřeba zlepšovat. Takže super. Hells, something just woke up down here. A tidy slot, but no rune. Si můžeme vybrat i mužský hlas, to je hodně zajímavý. Vybereme si nicméně voice číslo 4. Můžeme si ho přehrát i znovu. Je to trošičku potiší. Za to se omlouvám, ale teďka je to určitě lepší pro nás. Máme nějaké předvolené obličeje. A tato se mi zrovna líbí. Takže proč ne? Taková trošku pihatá. Vidíte, že má trošku rumělku ve tvářích, takže není úplně tak šedá. Na typicky na svoji rasu, takže to se mi celkem zamlouvá. Můžeme si vybrat barvu i v podstatě toho obličeje. Jsou tady samozřejmě i nějaké takovéhle růžovější varianty, ale já bych se toho nebál a šel bych normálně do něčeho takového, jako tady bylo v podstatě předvybrané, možná dokonce trošku bělejší. Takhle to vypadá tak poměrně neutrálně a pořád to působí to tím signifikantním dojmem té rasy, takže proč ne? Můžeme si zvolit barvu očí, vidíte, že jich tady moc není. Mně se líbí tady tato víc temná, takže pojďme do toho. A můžeme si zvolit účesy, to mě docela zajímá, jak to bude vypadat. Těch účesů tady určitě bude bagr. A vypadají jako celkem dost solidně všechny. Určitě si tady každý milovník kustomizovatelných postav vybere dle gusta. Legarta. Nějaká divoženka. Je tady na tom opravdu cítit kus práce. Mně se celkem líbí i toto. Možná, že to uděláme takto, protože budeme to hrát trošičku, dejme tomu, i k té profesi. Přece jenom budeme zloději, takže nechceme mít rozlátý vlasy, aby nás nerušili v naší profesi. Můžeme si vybrat barvu vlasů, ale tahle tam mi přijde naprosto v pohodě. Vidíte, že těch barev je tady opravdu spousta. Dokonce si můžeme vybrat tetování. Nevím, jestli se na něj můžeme někde podívat. Aha, to jsou obličejové tetování. To mi nepřijde extra důležité. Tohle mi přijde dokonce docela nevkusné. Jsou tady nějaké decentnější varianty. To vypadá spíš jak tetování do hry GTA, takže tady se autoři úplně netrefili, dle mého názoru. Nicméně, proč ne, jestli se to někomu bude líbit na té postavě, tak jenom dobře. Opět si můžete vybrat i barvy toho tetování, můžete si vybrat nějaký make-up. Ten make-up určitě není nějak potřeba, tady je nějaký přednastavený, nějaký decentní, takže to necháme být. Opět zase barva make-upu, takže to mi takhle přijde naprosto v pořádku. A vrhneme se na klásu. Máme tady v základu 6 klás. Samozřejmě ty klásy, pokud znáte dračák, tak se budou nějakým způsobem vyvíjet.
Tuším, že v této pre-release verzi jsou asi 4 levely, takže uvidíme, kam se nám ta klása vůbec posune. Můžeme si vybrat tedy klerika, což je něco jako léčitel, potažmo, kněz, něco takového. Fighter, tedy bojovník, ranger jako lukostřelec, lovec, něco takového. Rogue je tedy v podstatě takový jako zloděj, bandita. Warlock, nevím, jak bych ho teďka úplně přesně popsal, ale možná se mi začíná líbit i myšlenka toho, že bych Warlocka hrál, je to něco jako čaroděj, na styl asasina, vraha, prostě má méně spellcastovacích slotů jako čaroděj, nicméně ty kouzla jsou vždycky vytvořeny pomocí jeho největší síly a nemusí si tedy zvolit, jakým stylem ty kouzla bude kouzlit, pokud znáte pravidla dračáku. Tady se chci taky jako odvolat na to, že já ty pravidla neznám nějak extra super, takže možná, že taky občas řeknu nějakou blbost, za to se omlouvám. Nicméně Warlock zní docela dobře, protože si myslím, že by se do budoucna mohl dát kombinovat s tím Rogem nějakým způsobem, nemám ještě úplně představu jak, a nevím, jestli tady do hry budou zahrnuté i DLC, podobně jako v knížkách o dračáku, potom by se s tím Warlockem dalo určitě pracovat hodně dobře. Nicméně, ne, pojďme zůstat s naší původní myšlenkou, pojďme být rogue. Máme tady nějaké tedy popisky, vidíte, že se budeme věnovat hlavně stealthu, tedy nějakému potichému průchodu hrou. Máme tady nějaké představení těch našich hlavních předností. Máme tady velké výhody, když házíme hody kostkou na obratnost a na inteligenci. Máme dobré schopnosti vnošení lehké zbroje. Máme dobré schopnosti, nebo umíme používat jednoduché zbraně, ruční kuše, dlouhé meče, rapíry a krátké meče. My samozřejmě nejspíše budeme používat rapír, pokud se k němu dostaneme. A na začátku tady máme tedy klasický sneak attack, který je velice výhodný, pokud ho budeme schopni využívat, protože samozřejmě dává větší zranění. Vidíte, že na začátku je to 1 plus 1d6 s nějakou asi nejspíše obyčejnou zbraní. Nevím, jak tady ten přepočet počítají. Takže to bude určitě super. A dokonce tady máme i sneak attack na ranged klasicky, takže super. A jdeme do skillů. Tady si jednoduše asi můžeme nějaké skilly vybrat, nějaké už máme předvybrané. Máme tady i nějaké proficiencies, ty už jsou taky předvybrané, nevím, jestli nemůžeme ani už nějakým způsobem samozřejmě zrušit, protože ty jsme si vybrali pomocí toho backgroundu, pomocí rasy, a tak podobně, takže ty už máme předvybrané a nebo aspoň myslím, že to takhle funguje, teď nechci úplně kecat. A tady máme skills with proficiency, ty si můžeme vybrat, zatím máme vybrané akrobatiku, máme vybrané klamání, máme vybrané představení, nebo jak bych to přeložil, můžeme v podstatě třeba někoho okouzlit tím, že uděláme nějakou show a máme přesvědčování, to mi přijde docela v pohodě. A pak tady máme samozřejmě proficiency, který už máme vybraný z toho, že jsme rogue, tedy z té klasy, tuším, že to tak bylo, anebo možná z té rasy, sleight of hands a stealth, takže jo, tak to bude z té klasy toho rouga. Takže to je určitě dobré. A pak tady máme abilities. Na začátku máme 27 bodů, vidíte, že už nám to tady rozdělili, takže je to takové docela přívětivé pro začátečnické hráče, kteří neví, do kterých statistik by měly body investovat. Samozřejmě body se nám investovaly do dexterity, protože my budeme používat zbraně, jako jsou rapíry a tak dále, které prostě využívají k přepočtům na hod kostkou právě dexteritu. A proto tady máme ty největší statistiky. V současnosti vidíte, že máme plus 3 do těch našich hodů, protože každé to sudé číslo vždycky zvýší nebo sníží samozřejmě tu statistiku. Takže kdybych tady ten bod odebral,
tak se nic nestane, ale kdybych odebral ještě jeden, tak 15, tak máme jenom plus 2. Takže na 16 se nám to zvedne a na 17 se opět nic nestane. Tady můžeme zapřemýšlet nad tím, jestli neodebereme někde bod a neinvestujeme ho sem. Já si ho odeberu z té charizmy, budeme prostě nepříjemný. A já nemůžu zvýšit více jak na 17, dobře. To nevím úplně přesně proč, ale asi to dává smysl, že by to prostě třeba nevyšlo nějak na kostkách, nebo když se zakládá ta postava. Tady vařím z vody lidi, zas tak dobře ty pravidla neznám, takže opravdu nevím. Takže použijeme doporučený a ať to úplně příliš nezdržujeme, už tady 16 minut kecám minimálně o vytváření těch postav. Takže pojďme zkusit jít dál. Who do you dream of, who attracts you? Takže tady si vybíráme, vidíte nějakou vztahovou část téhle hry. Můžeme si předvolit v podstatě postavu, která nás přitahuje. Tedy to asi bude nejspíše určovat i ty naše rozhovory ve hře, ty vztahy a tak dále. Řekněme tedy, že nás přirozeně přitahují drouvé, protože jsme drou. A nejspíše nás samozřejmě přitahují drouvé, kteří jsou z našeho klanu, což dává celkem smysl. Ale mohli bychom to trošku zamotat a dát tady tady tyhle ty jako jiný drouvy, aby to dávalo, aby tam byl nějaký háček. Přečtu si, jestli tady není něco zajímavého. Že oni spolu mají nějaký konflikt, co jsem tady tak pochopil, takže to by mohlo být určitě zajímavý, nicméně by nám to asi nikdy nevyšlo, nějaká vztahová situace, když spolu ty dvě rasy mají konflikt, takže dejme tam tu naší rasu, ať to příliš nekomplikujeme. Necháme tam klidně ženskou, to by mohlo být trošku spicy. Kouknem na hlas. Super, hlas tady nějaký předvolený. Vybereme si nějaký jiný obličej. Ježiš, ne. Tohle vypadá asi nejlíp, dobře. Tak. Dáme si tady tuhle stupaní, ta vypadá skoro stejně jako my, takže to je divný, ale to vůbec nevadí. A pokračujeme.
Wow, lidi. OK. Dobrá, tak už jsme ve hře. Jo, no, vidím to už asi po třetí nebo po čtvrtý ten trailer, ale vždycky mě to nadchne, opět prostě absolutně zírám, co je možný vůbec s tou kinematografií, prostě s těma animacemi a všem, co tam jako ty lidi vytvořili. Když si vezmu, že ta hra je v začátcích, vidíte, že jsme tady teďka se probrali v té nejnižší, myslím, nebo nejnižší, v té první úrovni pekla, tuším, že jsme, nechci teďka kecat, a jsme tady v té zbořeništi, té lodě, nevím, jestli to jede úplně 100% plynule, zdá se mi, že jo, a když tak to ještě potom třeba nějak poladím, ale je tady celkem hodně hodně různých jako efektů, který teďka asi tu performance trošku snižují. Zkusíme trošičku poladit ten zvuk. Přijde mi, že to pořád dost zdržuje. Aha, já se to nepoladilo. Tak musíme dát apply, proto to předtím vyskočilo, OK. Super. Vidíte, že tady v tomhle tom jsme byli uvězněni, je to tady nějaká... No sakra, oheň nás zapálí. Pojď. To pak máš dobrýho. Máme poťák, máme nějaký void bulb. Když zmáčknem alt, tak nám to hezky zvýrazní, co všechno můžeme vzít, což je super. A rozhodně se teď budu vyhejbat těm plamenům. Co je tohle? Restaurátor. O, výborně. Tady nějaká emzácká technologie, mindflayerská. Anebo že lidi, to vypadá tak dobře. Co je toto? Images of goblins, their habits and histories flash into your mind. Obrázky nějakých goblinů nebo co? Devilkin. Am I in the hells? Stali jsme svitek na vykouzlení fireboltu, to znamená ohnivé střely, nebo jak bych to nazval. Tady někdo chce pomoct po nás a nevím, jestli se... Use jump to reach, OK, to bychom mohli. Vidíte, že tady máme vlevo nějaké klasické útoky. A tady máme nějaké samozřejmě schopnosti obyčejné, které bude mít nejspíš každá postava stejné. A tady máme věci, které můžeme používat. A tady máme opportunity attack, což je naše nějaká nejspíše pasivní reakce, nebo jak bych to nazval. Tady vpravo je, bude nejspíš do budoucna nějaký chat, nebo píšou se tady asi statistiky, co se nám stalo. A tady... Jo, nic, to není součástí obrazovky. OK. Aha, aha, dobré, tak použijeme jump. A sakra lidi. Mám takový dost dobrý pocit, že jsme se právě dostali do té části, kdy budeme moct osvobodit ten mozek, aby se k nám přidal. Ještě to tady zkusím vylútit. Uložíme F5, výborně, kdyby se nám to nějak hodně pokazilo. Yes.
You've come to save us from this place. From this place you'll free us. The exposed brain quivers in expectation. Please. Before they return! They return. Takže viděli jste, byl tam klasicky pasivní perception check na základě toho, jestli spatříme vůbec, co na nás mluví, takže v tom jsme uspěli. S kým pak mluvím? S mužem nebo s mozkem? Nově narozený. You realize you're talking to an intellect devourer, a minion of the mind flayers who abducted you. OK, uspěli jsme v dalším pasivním checku inteligence a odhalili jsme, že v podstatě se bavíme tedy s nějakým tím, jak bych to řekl, takovým zvířátkem těch mindflayerů, kteří oni takhle jako dávají těm lidem do toho mozku nebo něco podobného, do hlavy, nevím. Jo, že se bavíme s intellect devourerem, takže s nějakým jako vysavačem intelektu, nebo nějakým takovým, nějakou takovou potvorou. I think you are past the point of saving, tell me what to do. OK. Myslím si, že si jako za hranicí záchrany, řekněme, co mám udělat. Aby jsme ho dostali z té hlavy, to jsme samozřejmě už viděli v minulosti, že můžeme udělat. A teď si můžeme vybrat, co uděláme za hod kostkami. My samozřejmě máme největší statistiky v dexteritě, takže se pokusíme ho jemně a precizně vytáhnout z té lebky, ten mozek. Pojď, hodná kostka. Jo, to musím ještě hodit. Dobře. Super lidi. Uspěli jsme. The brain lifts from the skull, but you notice an opportunity. You could cripple the strange creature, making it more subservient should it prove a threat. OK, podařilo se nám ten mozek v podstatě vyndat, ale teďka máme na výběr, že můžeme ten, nebo všimli jsme si, že můžeme ten mozek nějakým způsobem oslabit, aby byl více závislý jako na nás, nebo aby nebyl prostě taková hrozba, kdyby se prostě vyvinul do té formy, kdy už prostě ta hrozba pro nás může být, protože oni tam potom běhají, myslím, že po nějakých nožičkách mají nějaké schopnosti. Tak zkusíme to, máme dexteritu 12 bychom mohli dát. Pojď. 10. Počkej, to jsme nedali, k tomu se nepřičítá těch ty naše 3. Dobře, no. Klasicky se nám to nepodařilo, i když to nebyl úplně veliký hod. Nicméně nebudem podvádět, jdeme na to. Nepodařilo se nám to. Combat happens in turns, jasně, takže combat se odehrává v kolech. Tady vidíme pořadí, kdy půjdeme na tah. Tady dole vidíme akce, které jsou dostupné. Tady vidíme bonus akce, které můžeme dělat v podstatě navíc, kromě těch hlavních akcí. Zde vidíme bar, který určuje, jak daleko můžeme dojít v tom našem jednom kole. OK, takže vidíte, že máme trasu, která nám ukazuje, jak daleko dojdeme. Když zasáhnu až sem, tak samozřejmě to ukazuje, že dojdu jenom sem, což je zhruba nějakých 10, no zhruba nějakých 10 metrů, možná trochu méně, 9 asi, 9 metrů. Klasicky můžeme v kombatu
využívat spousty věcí. Baldur's Gate přichází s tím, že můžeme bojovat i na platformách, takže když budeme výš, tak máme větší bonusy, například na zranění. V současnosti pro nás... My máme jenom 4 útoky. A v ruce držíme meč, OK. Slash, main hand attack. Když půjdu zezadu, kde to má záda, jo? Co? To vypadá úplně stejně zepředu jako zezadu. Zkusíme to. Vidíte, že jsme vyčerpali svoji hlavní akci a můžeme ještě použít druhou. Push a target away o 4 metry. To se úplně nezadařilo. Nicméně, tím si myslím, že naše kolo jako v podstatě jsme vyčerpali. Vidíte, že už máme všechno zašedlé a jediné, co nám svítí, je pasivní ten, takže můžeme ukončit naše kolo. A můžeme buď to bojovat zblízka, nebo na dálku. Použij zbraň zblízka, jasně, na nepřátele poblíž a zbraň na dálku, na nepřátele z dálky. Ten parchant nám tady rozbil nějaký prostě matroš, do kterého by asi nebylo dobrý. Je to nějaká kyselina. A ta hra hrozně řve, takže ještě vteřinku. Vteřinku. Music volume. Fly. OK. A lidi, takže přes kyselinu nepůjdeme, protože vidíte, že by nám to dalo 1D4 za asi nejspíše každý kolo, co bychom, nebo každý metr, co bychom tam nejspíš prošli, nevím. A zkusíme ho prostě dorazit, třeba se nám to podaří. A úplně jednoduše se nám to podařilo. Tenhle ten týpek vypadá docela v pohodě na to, že nemá mozek. Ale je to asi tím, že jsme v pekle. No, tak už v tom nestůj. To je vůl. Dobře, no, tak. OK, tak tvůrci nám chtěli asi naznačit, že je mrtvý. A my jsme už skoro taky, takže na to bych dával určitě pozor. 8 zlatých. Využijeme náš jump. Cože? Dobře, takže lidi, teď si házíme přesně na to, jestli třikrát, když hodíme nad 10, tuším, tak se zvedneme. A když hodíme pod 10, tak umřeme. Takže já doufám, že u našeho prvního videa... Hej, neříkej mi, že umřu, jako. Nedělej si ze mě srandu. Really? OK lidi, takže se dostaneme zpátky před Mindflayera, ať chceme nebo nechceme. OK lidi, tady pro dnešek skončíme. Mám už přetočenou i další část. Ta vyjde nejspíše v pátek, nebo možná i dřív, pokud se mi to podaří. Takže se určitě máte na co těšit. Nicméně to video už utnu tady, ať to prostě nemá 2 hodiny ten první gameplay. Je to sice takový možná nudnější video, tvorba postavy, ale pro mě je tohle důležitý, nechci to jen tak odfláknout, tak doufám, že to chápete a že se budete těšit na další díl. Já se budu těšit na vás. Pokud se vám video líbilo, tak dejte odběr, dejte like, nebo sdílejte video, prostě jak můžete, nebo jak chcete. A mějte se fajn, čau!